Dobrý den, žáci, vítám vás opět Jarmila. A dneska jsem tady na obecním úřadě ve Vyžlovce. Právě se chystám jít do knihovny, protože je mi smutno, tak si jdu půjčit nějakou knížku. Juhu! Půjčím si tady nějakou knížku. No Jarmila, ticho! Ježišmarja, já se strašně omlouvám, děti. Jsem v knihovně. A jak se v knihovně chováme? No přeci potichu. Já jsem to ale hlava. Omlouvám se. Dobrý den, paní knihovnice. Dobrý den. Už budu potichu. Už si jdu hledat nějakou knížečku. Tak děti, probrskáme si trošku pravidla, jak se chováme v knihovně. Takže chováme se tam tiše. Šeptáme. Proč? Protože tam bývají lidé, kteří si čtou a kteří něco studují a chtějí se na to soustředit. Nechtějí poslouchat žádné heky a skřeky nějakých dětí. Takže jsme tam potichu. Výborně. Nejprve je nutné se v knihovně zaregistrovat. Mít takovou platnou kartičku. Takovou kartičku, na kterou si pak, která je v každé té knížce a ta se pak vyndává, pokud to nemáte nějak elektronicky nebo se to různě pípá, to nevím, ale u nás to funguje tak, že musíte mít kartičku, tu dáte paní knihovnici a ona s vám pak tu knížku teprve půjčí. Tak, tady se mi líbí tahle ta knížka o houbičkách. Tak, čtu si, prohlídnu a řeknu si, že si ji nepůjčím. Kam ji teď dám? Dám ji sem, nebo kam? Vrátím ji na stejné místo, kde jsem vzala. Tak a teď si půjčím třeba tady právě o těch ptáčcích. A kam ji mám vrátit? Na stejné místo? A já nevím, kde to je. Tak ji dám paní knihovnici na stůl. Nic se neděje, paní knihovnice ji ráda uklidí. Rozhodně tady nechce mít nic poházeného a zastrkaného někde jinde. Ano? Tak jo, výborně, to by byly základní pravidla v knihovně. Potom, když máte tu knížku, už jste si ji vybrali a půjčili, tak si řekneme, jak se ke knížce chováme. Tak, ke knížce se chováme jako k naší milované hračce. Mazlíme se s ní takhle. Hezky se k ní chováme jemně, určitě nad knížkou nesvačíme, určitě do ní nic nestříháme, ani tam nic nevpisujeme. To ne, pamatujeme, že knížku bude mít pak někdo další a nechce tam mít nic ostříhaného, nebo pomačkaného, nebo špinavého. Jasný? Jasněčka? Ruku na to? Víme, jak se chová v knihovně? Super. A proč jsme dneska v té knihovně? Protože je noc Andrzena. Ano, ano, to je na celém světě taková akce, teďkon v pátek dnes, kdy se připojuje víc knihoven a čtou se dětem pohádky a v některé knihovně se i spínká. Ale protože máme ten virus, tak tady je prázdná samozřejmě knihovna a jenom takhle na dálku jsme se pozdravili. Takže hodně čtěte, přeju vám, ať se vám daří a nezapomínejte na knížky, že jsou fajn. Pa, pa.